Dobrý večer, začíná další T-Mobile Renta. Moje jméno je Oldřich Burda a jak vidíte, dnes jsem tady místo Vladimíra Čecha já. Jako tradičně máme i dnes pro vás připraveno 10 trezorů, 1 lov na zlatou rybku, 1 rentu a 1 losování kódů. Ani dnes tady nechybí zástupce státního dozoru a notář. Protože jsme už vytočili telefonní číslo výherce, pojďme si s ním popovídat. Přeji vám krásný večer, tady je Oldřich Burda a T-Mobile Renta. Nejdřív se vás zeptám na jméno a bydliště. Já se jmenuji Alena a jsem z Pece pod Sněžkou. Zahrajete si teď trezory a můžete vyhrát až 500 000. Budete to brát? No určitě, já jsem z toho úplně pas. Fakt? Tak teď nám tedy řekněte jedno číslo, a to od 1 do 10. 5. 5. My s Lindou pro vás otevíráme trezor číslo 5. Trezor je otevřen, ale já vám ještě nic nepovím, protože vy si ještě musíte vybrat jeho levou anebo pravou polovinu. Řekněte tedy písmeno L nebo P. L. L. Otevíráme pro vás levou polovinu a dávejte pozor. Vidím tam 5 diamantů, další 3 a jsou tam všechny. Ježiš, to není možné, já mám infarkt z toho. Co tomu říkáte? Je to 500 000. Já v životě nic nevyhrála, prosím vás. Já jsem úplně obyčejný člověk, celý život makám a nic jsem nevyhrála. Tak to už neplatí, protože teď jste vyhrála 500 000. My vám blahopřejeme, užijte si výhru ve zdraví. Nashledanou. Moc děkuju, nashledanou. A už stojíme před startem velice důležitého lovu. Kořistí se má stát 1 zlatá a dokonce i kouzelná rybka. Mnozí soutěžící už nervózně podupávají u svých stolečků, kde mají připraveno každý po 10 žetonech. Záleží jen a jen na svobodné volbě každého rybáře, který má jednu povinnost. V každém ze 3 kol si vsadit alespoň 1 žeton. Sází se na to, kde se schovala rybka. A teď už hráče poprosím o první sázku. A kolik kdo vsadil? Nejvíce zariskoval pan František, vsadil 6 žetonů na moře A. Na stejné moře ale 5 žetonů vsadila i paní Eva. Ostatní tak nějak sázeli 2, 3 až 4 žetony. No a Lindu teď poprosím, ať nám ukáže, kde se rybka ukrývá. A rybka je v moři B. Po prvním kole se do čela dostal pan Pavel II., který nazbíral 14 žetonů. Za ním v těsném závěsu jsou paní Ladislava a pan Michal, kteří mají po 13 žetonech. Teď budeme pokračovat druhým kolem sázek. Zatím ještě není vůbec nic rozhodnuto a proto velice záleží na míře rizika, kterou každý z hráčů chce podstoupit a samozřejmě i na štěstí. Pojďme si vsadit po druhé. Ve druhém kole si nejvíce vsadili vedoucí hráči. Konkrétně pan Michal ze Zlína vsadil 6 žetonů na moře C, pan Pavel II. 4 žetony na moře B a paní Ladislava 4 žetony na moře A. Podívejme se, které ze 3 moří si rybka vybrala tentokrát. A rybka je v moři B. Po druhém kole se do čela, a to s velkou převahou, dostal pan Pavel II. Nazbíral celkem 18 žetonů. Jeho pronásledovatelkou, a to sice nejbližší, je paní Ladislava s 9 žetony. V této chvíli už nás čeká třetí a závěrečný lov. Ten už ovšem definitivně rozhodne. A jen pro pořádek vám připomenu, že všichni, kromě šťastného rentiéra, si budou moci zbylé žetony vyměnit za 500 koruny. A rybářům teď připomenu, aby si po třetí vsadili. Ve třetím závěrečném kole nejvíce zariskoval pan Michal. Vsadil 6 žetonů na moře A. Za ním je paní Ladislava, která vsadila 5 žetonů na moře A a vedoucí hráč pan Pavel II. Vsadil 2 žetony na moře C. Odhalíme poslední z dnešních podmořských úkrytů. A rybka zaplula do moře A. A nyní už je všechno jasné. Vezměme to po pořádku od třetího místa. Tam skončil pan Michal ze Zlína. Má celkem 13 žetonů.
Na druhém místě skončila paní Ladislava. Ta nazbírala 14 žetonů. A kolik žetonů má vítěz? Celkem 16. Stal se jím pan Pavel II. K metě nejvyšší se dostal pan Pavel z Adamova. Pane Pavle, mimochodem, já jsem vás tak jako sledoval, vy jste vedl prakticky od začátku. Jak často navštěvujete kasína a jiná zařízení? Vůbec nesázím. Vůbec nesázíte, tak to je obrovské štěstí. Teď určitě je někdo, kdo vám drží palce. Kdo vám drží palce? Určitě rodina, manželka, kamarádi z práce. Nejprve na vás čeká toto větší kolo, které určí částku, kterou budete měsíčně pobírat. Já vás nyní poprosím, abyste jim zatočil minimálně o 360 stupňů. Prosím, pojďte do toho. A protože kolo se dlouho točí, my můžeme sledovat ty částky, které se tam míhají. Myhla se tam doživotní lenta, ta se tam myhne jistě ještě jednou. Teď to právě proběhlo. 50 000 a už se to zastavuje. Je to 15 000. Teď už je jasné, pane Pavle, že budete pobírat 15 000 měsíčně a menší kolo určí po jakou dobu. Je to jen a jen ve vašich rukách. Opět 360 stupňů. Prosím, točte menším kolem. Už se to roztáčí. Maximum je 10 let a pro vás je to 24 měsíců, 2 roky. Pane Pavle, jsem první, kdo vám může blahopřát, takže blahopřeji, tady vám předám kartu, která vám bude měsíčně vyplácet vaši částku. Zeptám se vás, jaký je to pocit? Už víte, za co ty peníze utratíte? No, na bydlení a... Víte třeba, že první si koupíte vanu nebo naopak kuchyňskou linku? Zrenovuji byt. Zrenovujete byt. Tak ať se dílo zdaří, já vám moc a moc blahopřeji, mějte se pěkně a nashledanou. Nashledanou. Zbylý čas teď využijeme k losování kódů, abychom v naší hře mohli pokračovat i za týden. Ale pozor, už jenom 3krát. Teď mám totiž pro vás místo obvyklých informací důležité sdělení. Pravidelní příznivci T-Mobile renty vědí, že se na obrazovce potkáváme už téměř 2 roky a pomalu nastává čas loučení. 11. září se na televizních obrazovkách uvidíme naposledy. Loterie T-Mobile Renta pomalu uzavírá svou bránu, kterou právě dnes vešel z T-Rentier. Společnost Sazka pro vás připravuje nové loterie a hry a doufá, že se budou vaší přízni těšit stejně jako ta končící. Od příštího týdne ještě 3krát nový rentiér převezme platební kartu. Tak nezapomeňte uplatňovat své zakoupené losy. Vylosované kódy vám ochotně ukáží v každé sběrně Sazky a přečíst si je můžete i v úterním celostátním tisku. Jen vás musím upozornit, že si vylosovaný kód musíte zaregistrovat nejpozději do čtvrtečních 18 hodin na čísle 266 12 12 66. A teletext Novy a internetová adresa www.sazka.cz vám nabízí všechny potřebné informace. A já se s vámi loučím. Za týden se zase uvidíte s Vladimírem Čechem. Mějte se krásně a nashledanou. Nashledanou.